řeku Nos. V centrální oblasti města doporučujeme dopravě využívat lidi metra, jejichž provoz je posílen. Děkujeme za pochopení. Dear passengers, because of the New Year fireworks, today from about 5:30 p.m. till 6:30 p.m., the operation of trams and buses through the area of Národní třída, Národní divadlo, and Náměstí Republiky, and also in the Jiráskovo náměstí Staroměstská Čechův most section, will be temporarily suspended. In the city center, we recommend using metro lines as a substitute transportation means, the service of which will be reinforced. We thank you for your understanding. Žádáme cestující, aby se dostoupili po celé den z nástupiště a k nástupu první liže veřit hladu. Would passengers please wait on the entire length of the platform and use all the train tools available? Bitte vermeiden Sie über den ganzen Bahnsteig und benutzen Sie zum Einsteigen alle Türen des Zuges. Просим пассажиров распределиться по всей линии платформы. И для посадки будет воспользоваться всеми дверями пункта.